Když jsem zde dělala Claudette, zpočátku jsem se bála, že bude osamělá a v depresi. Věděla jsem, že papoušci jsou sociální bytosti, ale nebyla jsem vůbec vybavená na tuhle krásku. Natož jí dělat společnost. Tetička June, která mi ji štědře darovala, poté co zjistila, že papoušek dělá spoustu kraválů, mě ujišťovala, že Claudette je samostatná a postarat se o ní bude hračka. Já a Claudette jsme měli pozvolný začátek. Byla jsem poněkud ostýchavá okolo jejího obrovského zobáku a ostrých drápů a ona si dávala dost na čas s důvěřováním nové paničce. Pravděpodobně měla přede mnou za svých 25 let života už dost jiných rodin, které se na ní všechny vykašlaly. Stejně jako tetička June. Převážně proto jsem si ji nechala. Bylo mi líto a chtěla jsem jí dát nový domov, i kdybych v něm měla všechno přetočit na ruby. Měli jsme dlouho období příprav. Během něhož mi bylo uštědřeno spousta kousanců a štípanců, které i když bolely, mohly být horší. A ona alespoň začínala rozpoznávat ruku, která ji krmila. Uvědomila jsem si, že by jí mohlo být lépe na mé prosklené verandě. Tak si mi tam přinesla klec a nechala jí prostor na létání, což náš vztah radikálně zlepšilo. Chtělo to čas, trpělivost a dobroty, ale dostali jsme se do toho stavu, kdy mi rovnou sletěla na rameno. Kdykoliv jsem si šla sednout ven a sezobila mi z ruky pamlsky, které jsem jí pravidelně nosila. Trochu jsem se obávala, že se bude cít osaměle, když budu pryč, ale zjistila jsem, že se dělá kamarády z drozdů, kteří hnízdili ve stromu u mého domu. Přes den si mezi sebou vyměňovali skřeky a pískot, díky čemž jsem měla trouble se sousedy, kteří byli na hluk poněkud citliví. Ale nebylo to nic vážného, co by mísa sušenek a omluva nespravila. Nikdy předtím jsem nad pořízením papoušky nepřemýšlela, ale Claudette se ukázala jako sladká chytrá holka. Když jsem se prokousala přes její počáteční ošemetnost z nového prostředí, zjistila jsem, že má celkem rozsáhlý a někdy dost barevný slovník a byla výborná v napodobování. O pár měsíců později jsem si všimla, že po dobu, co jsem byla v práci, vždycky učila drozdy u nás na stromě nějaká slova z její zásoby. Seděla jsem na dvorku a drbla Claudette, předtím, než jsem šla udělat večeři, a v tu chvíli jsem uslyšela cizí hlas. Kurva. Lekla jsem se a nadskočila. Rozlížela jsem se okolo a hledala zdroj toho hlasu, ale široko daleko jsem nikoho neviděla. Claudette začala na mém klíně pohazovat hlavou a máchat křídly. Ona a záhadný hlas si ještě párkrát prohodili její oblíbené slovo, dokud se mi nepopadla a strapněna neodnesla dovnitř předtím, než by jí náhodou napadlo ještě nějaké nové zajímavé slovo na pokřikování. Všimla jsem si, že to byl jeden z jejich drozdích kamarádů, který napodoboval. Úplně stejně. Claudette naučila divoké ptáky nedávat. Věděla jsem, že bude potřeba mnohem více sušenek na to, abych si sousedy udobřila. Místo toho, abych ji kompletně i s klecí přenesla do domu, jsem se pokusila naučit jí nějaké hezké fráze, které by pak mohla drozdy učit. Ahoj, říkala jsem neustále dokola. Ahoj, opakovala Claudette. Kurva, bylo slyšet od drozdů. Ani jsem nevěděla, že drozdi mohou mluvit, na to, že se dokážou naučit koherentní slova. Tak jsem se podívala na internet a hledala radu. Jenom opakují to, co často slyší, odpověděl jeden ptačí nadšenec na fóru. Najdou si zase něco jiného. Drozd, který hnízdil blízko mě, neustále volal na mé psy, dokud nepochytil od sousedů něco nového. Hodně štěstí. Fajn, řekla jsem si, počkám si. Mezitím jsem pracovala na očištění jejího slovníku. Každou noc jsem jí opakovala slova a odměňovala jí pamlsky, když je zopakovala správně. Zabralo to pár měsíců, ale nadávky se už neozývaly a ani jsem neslyšela, že by napodoboval drozdi, takže jsem to počítala jako vítězství. Jednoho rána, když jsem ji šla ven nakrmit před odchodem do práce, všimla jsem si, že dělá divné, sípavé zvuky, jako by nemohla popadnout dech. Vzala jsem si ji na ruku a prohlížela ji, zatímco jsem ji drbala na zádech. Jsi v pořádku? Zeptala jsem se. Ahoj, řekla a divné lapání po dechu ustalo. Ještě chvilku jsem čekala a pozorovala ji, ale zdálo se, že je v pořádku. Tak jsem vyběhla do práce. Další ráno se to ale opakovalo. Přiletěla ke mně a mazila se se mnou zatímco sípala. Venku byly slyšet drozdi, jak vydávají divné cvrlikání, připomínající tikání. Nevěnovala jsem tomu nějak pozornost.
Spíše jsem se soustředila na svého ubohého papouška. Nedokázala jsem mi upustit, že jsem zavolala mému šéfovi, že dnes nepřijdu kvůli rodinným důvodům a spěchala jsem s Claudette k veterináři. Řekla jsem sestřičce s třesoucím se hlasem, že jsem si jistá, že má nějakou vážnou nemoc a vysvětlila jí úplně vše. Až nakonec mě pustila do čekárny. Když za mnou doktor přišel, znova jsem mu řekla o těch zvucích a prosila ho, aby se na Claudette podíval. Seděla ve své přepravce a čistila si peří. Naprosto nezaujatá tím faktem, že její život visí na vlásku. Přísahám, včera zněla příšerně. Trvala jsem na svém. Někdy tyhle věci prostě se jen tak objeví a druhý den zmizí. Řekl doktor Graham. Můžete mi prokázat laskavost? Udělejte ty zvuky, které vydávala. Rychle jsem udělala to, o co žádal. A doufala jsem, že to bude dostatečně dobré na to, aby doktor pochopil závažnost situace. Claudette mě okamžitě začala napodobovat. Doktor Graham se snažil skrýt svůj úsměv předtím, než zase nasadil ten svůj vážný výraz. Je v pořádku, Stacy. Jen to vypadá, že možná to odposlouchala během vašich nočních aktivitách a začala to opakovat. Co? Myslím si, že vás slyšela s vaším partnerem, však víte, v intimních momentech. Claudette zdůraznila jeho prohlášení velice nápadným vzdechem. Zatímco jsem rudla jak rak, zavřela jsem papouška zpátky do klece, zamumlala omluvu a poděkovala mu a prakticky vyběhla z kanceláře. Poslouchala si sousedy. Obvinila jsem nyní pískající Claudette. Nebo byla televize příliš nahlas? Jak se tyhle zvuky naučila? Nebylo to ode mě, to jsem si jistá. Ať už to bylo cokoliv, muselo to probíhat už dlouhou dobu na to, aby to začala napodobovat. Ale nemohla jsem obcházet sousedy a ptát se jich, jestli šoustají u otevřeného okna. Takže jsem si řekla, že teď budu ohledně toho, co slýchá, obezřetnější. Když jsem ji zase vypustila na verandu, spustila jsem dlouhou linii plnou ahoj na místní drozdy, kteří zdravili naspět, a pak si lehla v kleci a dala si šlofíka na slunci. Seděla jsem u ní skoro polovinu dne, ale neslyšela jsem nic podezřelého. Takže jsem to po nějaké době vzdala, protože bylo venku nesnesitelné vedro. Stejně jsem sem tam vykoukla ven, ale neslyšela jsem nic jiného než bandu drozdů, provádějící jejich nové klikající zvuky. Claudettiny vzdechy začaly být čím dál častěji součástí našeho rána. Stejně jako vzdechy, sem tam si dokonce něco mumlala. Pěkný, pěkný, pěkný. Alespoň to už nebylo kurva. Ona a drozdi pokračovali s jejich cvrlikáním a klikáním, na které jsem si po čase taky zvykla, stejně jako na nadávky. Bylo to obzvlášť zlé ráno, kdy Claudette dělala to, čemu jsem začala říkat dýchací cviky. Musela jsem to nechat být a čekat, až se najdou nějaký nový zvuk, který by mi mohl ničit život. Ale čím častěji jsem to slyšela, tím víc jsem si uvědomovala, že je něco zle s tím tikáním a klikáním. Znala jsem ten zvuk a kdybych měla více času a soustředila se, dokázala bych přijít na to, k čemu to přiřadit. Jak se jde Claudette? Zeptala se moje sestra, zatímco jsem popíjela vína u našeho obvyklého čtvrtečního pokecu. Seděla jsem ve svém obýváku v pyžamu, tílku a v kratulinkých šortkách, s mobilem v jedné ruce a sklenkou červeného v druhé. Nechala jsem dveře na verandu pootevřené, kdyby se Claudette náhodou chtěla přidat. Je v pořádku, ale furt dělá tu divnou věc se vzdychy. A zjistila si, kdo ji to naučil? Přikláním se k Johnsonovým. Vždycky mi připadali jako exhibicionisti. Rihanna se zasmála. Ale nejsou na to příliš staří? Jo, ale taky potřebují lásku. Zatímco jsme se smáli, uslyšela jsem zase to zatracené klikání za otevřenými dveřmi. A vyjekla jsem. Drozdi dělají ty divný zvuky, o kterých jsem ti říkala. Možná je uslyšíš a řekneš mi, co to je. Rychle jsem vyskočila z gauče a přeběhla na druhou stranu, abych odhrnula závěs. Klikání přestalo. Slyšela jsem, jak se za mnou Claudette vrací na vršek své klece, zatímco mumlá. Pěkný, pěkný. Křoví na druhé straně dvorku se pohlo. Neslyším je, řekla Rihanna. Stacy? Křoví se znova pohnulo. Claudette začala lapat po dechu a ze stromu se začaly ozývat drozdi s klikáním. Třískla jsem dveřmi, div sklo nevypadlo z rámu. To byly zvuky foťáků?